Když jsme osamělí, má nejdražší mi odhalila zdroj svých smrtelných úzkostí. Krátce po našem rozloučení se objevil v ložiních obdivovatelů záhadný baron Gortz. Putoval za mnou od opery k opeře. Nešetřil úplatky, aby pronikl do mé nejtěsnější blízkosti. V divém zmatku požádala jsem tě telegrafickou depeší o pomoc a zároveň jsem zapřísahala barona potrubní poštou, aby mne zbavil své blízkosti. Odpověděl mi obratem. Bohyně mého ucha, slibuji, že již více nespatříte mou tvář. Hele, jak ďábelsky splnil svůj slib. Joj, tak proto slečna vomdlíla.